Čau lidi, já jsem Michal a dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska budu hrát Minecraft. Jo. Za 5 lajků bude další díl. Děšte se, bude dobrý. A dneska tady hraju Red vs Blue. Nejsem tady s žádnýma Čechama. Budu se připojit, tak já si jdu dát normální ten. Jo, on už se může zabíjet. Shit, mě zabijou. Jo, už pojď střílej. Kámo, co jsem si to dal? Sakra. To jsem si to dal. Špatně, to bylo špatně. Video, shop, boom. No, jsem mrtvej. Rychle večer. Red vs Blue, to je střílečka lukama. Jo, jasně, já jsem můj jeden šíp, jsem normální. Tak jdu na to. Bude to trvat tak 4-5 minut. 4. Ale dáme to na killy. Takže za chvíli budu mít jeden. Žaba. To je Zába. To je Čech. Noob. Kámo, ne, on je lepší střelec než já. Kámo, ne. To jsem taková lama. Takže mám 0 killů. Co to bylo? Já neumím střílet. Kámo, já jsem úplně lamer. Já jsem úplně lamer. Dejte určitě like, odběr. Sdílejte. Subscribing. Ty vole, mě se to seklo. Hele, a tady. Bum, už se to hejbe, já jsem mrtvej. A on skončil server. Takže lidi, tohle bylo nejmenší takový. Tady si musíme odpojit a jdeme dát třeba. Co já vím. Jdeme se kouknout na lidi, jestli nějaký hrajou. Mí kámoši. Kámoši Minecraftu. Jo. Dobrý. Tak mě zase na jeho videa. Jsou libový. Jmenuje se tam. Jak se tam jmenuje? No to nevím. No to se zjistíme, až se tam připojíme. Takže jdeme se připojit. Wow. A kdyby něco jmenuji, jsem Michal. Kdyby tam psal, jak se jmenuji, tak se jmenuji Michal. Kdyby něco. A tady se jmenuji Studio. Čau. Natáčím video. Pozdrav. Kámo, oni mi tady zničili Michal Studio. Shit. Kámo, nikdo nepozdraví, protože tu nemohu říct. Tak jdeme si postavit barák. Já budu mít postaveno, tak vám dám vědět. Tak zatím, čusák, stopuju. Bav. Kecám, ještě ne, jo, teď. Tak už jsem tady. Já jsem si postavil rychlej barák, jako, co se mi povedlo, tak. Co se mi povedlo, jako dobrý. Zkuste tohle, halo, já vám to ukážu. Že takhle si vezmete, co vím, z tady toho, jakou chcete barvu, jenom z tady těch, dáte tam tohle, červenou, pak si vezmete kožený brnění, třeba helmu, tak, nabarvíte a ten hlavu a máte to takhle. A tady je moje postava, jen kdybyste věděli. Můj mobil Samsung je 5. Tohle je Zába. Já bych to za chvíli mohl ukončit, tak zatím čau, dalšího videa. Čusák.